My jsme v roce 2024 a člověk tu vidí tohle. Vemte si, že vy pojedete třeba nějakou těžkou sérii, na cokoliv, na jakýkoliv sval, ale dám nejlepší příklad a to budou nohy. Jedete třeba klasický dřepy. A vy byste podle toho měli mít 60 až 90 sekund pauzu, což je prostě minuta až minuta a půl. A to je dost málo na to, aby se vám srovnala centrální nervová soustava a vlastně jste se připravili na tu další sérii, těžkou, na ten back offset třeba, jo? Protože to je prostě strašně málo času na to, aby se ta vaše centrální nervová soustava zregenerovala v tu danou chvíli, proto abyste podali maximální výkon. Vám nejde o to sprintovat ten trénink. Proč byste to dělali? Nejste v přípravě na soutěž, kde potřebujete třeba chronické napumpování. To je něco jiného zase. Ale vy potřebujete